Muzikanti, halo. My vždycky zaspíváme a vy to přehrajete. Jako my buď dvakrát to opakujeme, nebo uvidíme. Jo, tak zkusíme, jo? 3, 4. Neseme morenu, oleji sváženu, babu bílu studenu, prysňu pryč za dědinu, neseme jedinu, neseme morenu. Smrtko, smrtko bílá, kde jsi dlouho byla? Byla stránky, u hubánky jsem se umývala. Smrtko, smrtko bílá, čím se utírala? Zeleným lístečkem, červeným kvítečkem. Smrt, smrt, ukrutná, kyselica nechutná. Kyselicu zjíme a smrt utopíme. Tak vždycky přestaneme a začneme zase to neseme morenu, jo? Takže už to umíme, jenom potom utopíme a znova začneme, neseme morenu, muzikanti, my a zase smrtko, smrtko bílá. Protože pokaždé se ocitneme na jiném místě, takže ty lidi to vlastně budou slyšet pokaždé jiný, ano? Tak.